Či sa mi osvedčili? Áno, na 100%. Ja sa vďaka tomu vlastne teším každý mesiac na tých pár dní. Původně jsem si je koupila ze zvědavosti po porodu a už mám doma 5 patery kalhotky a určitě to nebyly ještě poslední. Budu rozšiřovat svoji řadu. Za mňa super. Jediné, čo by som vytkla je, že som si nekúpila 2 kusy. Ale len jeden, aby som to mohla striedať. S kalhotkami Perty jsem moc spokojená. Moc se mi líbí, jsou příjemné a ještě se mi nestalo, že bych protekla. Tieto menštruačné nohavičky sa mi úplne skvele osvedčili, keďže mi šetria čas a cítim sa v nich totálne komfortne a hlavne nikdy sa mi nestalo, že by som v nich pretiekla alebo nejakým spôsobom sa cítila diskomfortne. Čo ma napadne? Komfort, istota a diskrétnosť. Tak určitě pohodlnost. Jsou úplně naprosto luxusní. Taky to, že jako neprotečou, takže vím, že jsem v bezpečí. Jistota. A chodím s nima cvičit, cokoliv. Můžu si vzít bílý kalhoty, takže asi tak. Komfort. Nie je to jedno slovo, ale šetrenie času. A tretie slovo je pohodlnosť. Příjemné, funkční a hezké. Mne určite spoľahlivosť a pohodlie a závislosť asi. V dobrom slova zmysle samozrejme. Za sebe je doporučuji, protože neobsahují žádné látky, které by mohly ženskému tělu škodit a taky pro holky, které mají silnější menstruaci a jsou zklamané od jiných značek.